taky ho dělá. Místo třetí obsadila dvojice Pretty Boy ECB a Marek Zeman. Druhé místo patří dvojici zastupující jezdeckou stáj Sezemice, Four Roses a Olga Postránecká. A v dnešní skokové soutěži stupně ZL zvítězila dvojice hájící barvy jezdecké stáje LH Praha Kassandra 2 a Anna Helebrantová. Samozřejmě všem umístěným blahopřejeme a já poprosím vítězku, aby zavedla ostatní do čestného kola.